Je tady nová Michála Ochotská a noční televizní noviny. Dobrý večer. Dva mrtvé nalezla dnes odpoledne policie v bytě v Pražské Topolové ulici. Podle všeho starší ženu ubodal její syn, který pak spáchal sebevraždu. Jistotu ale bude mít policie až po nařízené pitvě. Supermarkety se potýkají s nedostatkem vajec. V některých obchodech dnes například nebyly k dostání vůbec. Podle zemědělců se na nás valí vajíčková krize. Někteří zahraniční dodavatelé totiž nerespektují nařízení Evropské unie o velikosti klecí pro slepice a tak mají v České republice smůlu. Dalším problémem je údajně i současné počasí. Slepicím se v mrazech snášet nechce. Ani po téměř dvou týdnech se ústeckým kriminalistům nepodařilo dopadnout muže, který v centru města znásilnil 14-letou dívku. Pátrá po svědcích, kteří by mohli identifikovat právě tohoto muže. Dnes policisté zveřejnili další videa, která by k objasnění případu mohla pomoci. Internet v České republice dnes slaví své 20. narozeniny. Připojení na internet, dnes už běžná součást našeho pracovního i soukromého života, se poprvé odehrálo 13. února 1996. Za ta léta prošel neuvěřitelným vývojem. Pro představu, rychlost toku informací je oproti prvopočátku milionkrát vyšší. Zatímco před lety usilovaly firmy o to, aby každý každá domácnost měla svůj počítač. Teď se snaží francouzští inženýři dál. Se strojili humanoidního robota, o kterém jsou přesvědčeni, že by v žádné rodině neměl chybět. Po domácku vyrobená pyrotechnika v podvečer vážně zranila 20-letého mladíka v lípě u Zlína. Vybuchla poté, co se jí snažilo pod ledem zamrzlé řeky zapálet. Mladík skončil v kritickém stavu v nemocnici. Nová česká komedie Signál, které je televize Nova hlavním partnerem, nesprožila svou slavnostní premiéru, kde nechybilo mnoho známých tváří. Jak premiéra dopadla a jak to vypadá na popremiérové párty, nám prozradí náš reportér Tomáš Kraus. Přeji vám krásný dobrý večer. Gang devíti lidí, kteří nelegálně obchodovali s naftou, se podařilo pochytat olomouckým policistům a celníkům. Tu dobře organizovaná skupina nakupovala v Německu naftu, ale pachatelé nedanili. Úřadům totiž hlásili, že se jedná o technické oleje. Jestli si myslíte, že na stavbě panuje jen pracovní atmosféra a je to nuda, pak vás následující video vyvede z omelu, tedy spíše vás vyvedou z omelu dělníci, kteří si z míchačky udělali dost zajímavý kolotoč. Z nočních televizních novin je to vše. Přeji vám hezký večer a příjemnou dobrou noc.